Čusy, já jsem to další videnka a dneska tady máme další videnko z Minecraftu, kde jsem byl se Simon. A lidi, máme tady krásná srdíčka, takže Simon si připadá jak nějakýho Valentína nebo co takovýho, ale ne, dneska tady máme takovou zvláštní mapu, která se jmenuje Dimension Jumpers. Toto je Dimension Jumpers? On mi totiž ještě povedal o tejto mape, hej? Dobre. No, prostě ta mapa by měla být o tom, že prej náš barák je evidentně v nějaký časoprostorový trhlině a my budeme jakoby skákat nějakýma portálama skrz nějaký časoprostorový věci. Já vůbec nevím, co se podívám vůbec představit, takže mělo by to být hlavně dobrý. To je hlavně, že to není buzerská mapa, jak jsem se hned zlakoval. Ano, přesně tak, vůbec to není žádná holčičí mapa, tady vidíte, to je záchod nějaký, nebo co to já nevím. Vendali a kůž. Jo? Jo. Myslíš? Máš to napísané. A jo, vej, promiň. Dobře, takže asi tak, to tak necháme. No, lidi, já doufám, že se vám bude velký líbit. Tahle mapa by měla být zase na dva díly, protože přece jenom tahleta, no takhle. Má to mít 30 až 40 minut hratelnost, takže prostě nechceme to natahovat na těch 40 minut. Doufám, že to dáme na dva díly. Takže jo, jdeme se rychle do toho dát. Tamhle můžeš to zapnout. Welcome to Dimension Jumpers. Made by Eccentric Emerald. Multiverse is in danger. OK, multiverse je v nebezpečí. A musíme sehnat nějakých 5 Eternity fragmentů. Dobře. Počkej, proč je tam napísané, že ty jsi dom? asi you jsem. Are house is floating. Nevím, asi jsem barák. Hele, jsi s vámi Vodemko. Oh, ty nějaký... boy heroes, tak toto chcem počít od každého doma, který sretne. Děkujem. Je... Kam jsi šel? Co to tady? Počkej, Lenny. Are we sure Jen is behind one of these incidents? She's the killer after all. Dobře, Jen. Ja. Co to? Oh my god. Toto tu jak... Simone, co to je? No. Já idem na obláčik. To jsou dimenze. Oh my god, kam jsi šel? Ty jsi šel na oblak? To vyzerá nechutně. OK. No fuj. Já tě to nevidím jinak. Já jsem vedle tebe. No, ale mám tě velkou bagnoty, nevadí. OK, no. No lidi, už je kvůli tady tomuhle tomu, jak to vidíte. Pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, protože sorry, tohle je pěkně mega. Jak se jako tohle takovýhle věci tady dělají, za námi, jak se to mění, vtf. Jako, pokud tady bude 1000 likeů, tak to bude vážně super a jdeme do toho rychle dál. Počkej, tam je napísané, že toto je hub dimenzí a musíme jako pracovat strašně rychle, protože tato dimenze je unstable, čiže je taká, chápeš, rozumíme se, dobře po anglicky všetci. Jasně. A multiverse může crashnout, může být crashed, prostě jen crashed. Jasně, tak jo, jsme tady. A Aquatic. Já to vůbec nevím, počkej, já se rychle. Welcome Travelers. Reconnect nebo tě vůbec nevidím. We have been told your mission to unite to 5 fragments. Je, so my musíme prostě sehnat 5 těch fragmentů nějakých, co jsme tam na začátek viděli. Já mám armor key. Máš armor key? Jo. Ale já tě vůbec nevidím. Aby jsme mohli toho zabít nějakého Dark One. OK. Oh, tu je červený crafting a dva water briefing potiony. Hej, prej, jeden fragment je někde tady blízko kolem dokola. Kolem té vesnice. OK, já pozerám zatím domčeky. Já se taky do baráku kouknout rychle. Červený krafťák. Jo, a jdem zatím obehnout celé všechny. Mám potion of water breathing dvakrát. Jo, to je v každém tým panu baráku. To je zajímavé, OK. Hej, Frosty, nazdar. To je nějaký cápek, OK. Aha. Teď další ještě baráčky máme. Skválně si nahoře, něco se najde. A aqua fragment. Výborně. A Kade, já nevím, jestli to jako je všechno, co tady na tomhle tomu máme udělat. Kámo, on má žábry. Já možná dať... Hele. To je strašný frajer, akorát mi povedz. Kam já mám dať... Pozor, ten button, na volaký... Já tě nevidím. Aha, jasně, tak potoč se. Ještě se otoč, přímo. Tak, tudy pojď. Dobre. Tady, já ti hodím nějakou věc. Tady jsem to vyhodil. No to mám. Jo dobře, tak tady bychom si to asi měli vzít a půjdeme dolů. Co tam je? To vyzerá rád. Wow. Ajajaj, tu se budu spavnovat. No. Aha, tu můžeme brát ty blbosti z těch šalkrov, jak se to volá, ty prismarine shardy. Aha.
Ale já nevím, počkej, k čemu nám to bude. Schválně. No, hore, si můžeš koupit pressure plate. A nechceš to? Sem to dát? Pozrám, toto je armorky, jdem po něho. Zkus to, zkus to. To nám dá armor. Aha, ale musíš být asi rychlý. Jo. Jde to? Dimenzia je tu vlaka. No pojď mi. Dobré, dohrál jsem Minecraft, to je jedna věc. Aha. To... Aha, tady mě to vrátilo nazpět. Aha, počkej. Nebo kde se nám něco tady v tom... Oh, tady máme nějaký armory, pojď sem. Je to možná tento armor. Modrej nebo růžovej? No to je asi jasné, nebudem to zabuzranta. Dobře, já budu holka, já už jsem kvůli tomu, že já mám na sobě holčičí věci, čuž tam já je, ou. Oh. Pozeraj na to. Simone? Já to vidím. Eternity Gauntlet. To mi připomíná velké bloky. Musíme se stavit Eternity Stone, aby jsme získali dvakrát Eternity Gauntlet. OK. Tu máme... katana. WTF? Tu srandu, jak se to volá? Mušketa. Marvelous mušket. A nemůžu střílet, nemám jo, tady máš armor. A ammo teda. Oh, nice. Děkujem, že po mě střílaš. Ty hajzlat. OK, to je nějaký ten shield, ten si jaký vezmu. Tu ho máš, nebo padl mě? To by padl. Dobré, díky. Dobře, tady ty věci si asi potom budu muset nějak jakoby odemknout, nevím ještě, jak to dopadne. Ale dobré, máme jeden fragment ze 4 nebo z 5, ačko nevím. Myslím, že... no netuším. Možná, ačko nevím, dej to bude někdo napsávat. Pět jich je. A musíme naspět do toho cloudu jíst. Buď, anebo musíme jít někam... Počkej, no, ne, pojď za mnou. Ne, v každém podle mě musíme najít nějaký jiný. Vendali. Tohle je aqua fragment, no. Já jsem našel Chucka Norrisa. Chucka Norrisa? To je Chuck Norris. Kde? Aha. Jasně. Počkej, dej to. If you die, it's extremely unstable. Aj, tam nejdem. No, tam asi nejdem, to bude nakonec asi. Hele, dobře, ano, to je v cloudu, v cloudu jsme byli. Počkej sekundu. Něco jsme pokazili. Proč? Tu je druhá část. Dobře, takže asi měli bychom jít do první části. Asi by to bylo rozumnější. OK, co máme tady? Water. Jdem tam. Tu je Ani Bubu. A počkej, kde jsme byli, ne? A ne, toto je hub. Oh. OK, zase mám armorky, výborně. Ten můžeme položit na vlnu. Kámo, jak to průhledný. Oh, sakra. Tvoj parkour, prostě klasička. Dobře, tak. Prostě porčí se, jako vždycky, preskočil jsem to. Dobře, dobrý, zůstaly mi věci aspoň, to jsem rád. Dobré, je tu Emerald. Je tu Shaman Villager. Šaman? Okay. Máme krídla, Mandary máme krídla. To si děláš legraci. Vážně? Jo. Ukáž. České. Oh, Angel Wings. Si těláš srandu. A podle mě můžeme teda zalítat, či? Ukáž. No, kámo, ne. Můžeme. Oh. No protože jste elektru máme, no. Them pulls, stand on them and jump. Aha, tak to máme na lítaně. No jasné. No a kam máme letět? No to jsou česty všade. Jaj, no tam vidím kráso. No toto není dobré. Toto není dobré. Proč pak? No lebo těch čestích je tu fakt veľa. Hele, počkej, já vím, že tady něco je, u tady u Frostyho zase. Ano. Co je tady v té čestce? Můžu se k ní dostat, halo? Golden Feather. Nevím, k čemu to je. Ale snad to potom nějak využijem jako... A ten Golden Feather si můžeš u něho koupit něco potom za to. Myslíš? Já viděl jsem, pozeral jsem se na to. Tak já schválně za ní zajdu, uvidíme, co si můžu koupit. Hele, ukáž villagere. Jo, za 12 si můžem koupit klíč. My bych musel potřebuji. Získat 12. A já už mám 4. No, tak já mám 1, tak máme 5. Tak 6. Nevím, kde jsi konkrétně už všude byl. Ani já. Tak tady máš, já jsem to mám hodil do toho. Ale akorát jsem měl poradit, kdybych to spálil. Já je na to ký. Máš klíč? Hej, a hodíme to na Emerald. Nice! No, můžeme jít sem. No jo, ale co to sakra je, to by mě teda zajímalo. Tam je možná velký boss battle, tam bude. No. A máme celkom, máme celkom dobrý armor, si myslím. Dobře, tak... Nazar. Jo. Dobře, tak tím pádem já si ty křídla dám do hajzlu. A vezmu si armor. Aj. Jde si křídla do háje? No jasné.
A je to to. Je tu toho trošku viac. Ajaj. Ale moc nevydržia. Ne? Ne. Fakt, jo, super. Jo, je to v pohode. Dobrý, ešte smrť musíme zabiť. No poď hore, oni sa budú spawnovať noví a noví. Pozor, aha, smrť tak ešte. Good. Výborne. Tak, aha, tak tam ide ísť. Co teď? Musíme z druhej strany. Vážne, Cybere. Prej, tam nejde ísť. Musíme z druhé strany. Buď. Niekto sa nepýta na názor. Dobre, a tady máme čestku a tady je Vapor Fragment. Vyborné. Nice! Dobrý, máme to hotový. No a já mám, pádem... počkej, mám armorky. OK. Já by som... Půjdeme kose něco. Počkej, jde kolek. Vendali, potřebujeme jeden Eternity Stone. No právě, ten my vycraftíme no, z těch ale všech. Já ho musím dát na vlnu. Že by sem? No, zkus. Oh. Mighty Feather. K čemu to je? Sweeping Edge 2. Má, nie, má to aha. 1000 atak, má to 1000 atak, je mi to jedno. Ale to je attack speed. Má to 4 atak. No, je tak to, je to lepší. Je to lepší ako to predtým. Jo, to si taky myslím. Tak jo, tak jdem. Tím pádem jedničku máme hotovou. Tady už potom jenom řík Hany Bubu, co to sakra je. No vidíš, to jsem hodil, Hany Bubu. No a my musíme jít už teď momentálně do té dvojky, my jsme teda tady šli do toho cloudu, to jsme byli. Ale teďko máme jenom Moon a Frost. No, no tak moon. Jaký půjdem, tak jdeme na Moon, jdeme na měsíc lidi. Wow, jdeme to! Měsíčku. Wow. Okay. Dobře, tak to je jak spíš jak N, ale my máme ale nevadí. Stále máme tě krídla jinak. Jo, to je pravda. Hele, já mám armor key, tak super. Který můžu dát na endstone. Ok, použijte krídla. Jo. Aha. Takže jo, křídla mám tady. A počkej, jsem se dostal nějak dolů? Ako? Proč jsem v nějaký Arctic? Já jsem se dostal do jiný dimenze. Já to vidím zem. Já jsem v arktický. Ako to je možné? Já vůbec nevím. A musíš být tu plice. Já se schválně portnu na tebe, jo? Jo. Sebral jsem tomu armor key, jen tak by the way. OK, jsem tady. Že zobral jsem tam armor key. O, ahoj. Co chce? Alien Silk. 20 kusů. Alien Silk. No tak to teda potěž pánbůh, musím najít někde Alien Silk, teda vůbec nevím kde, ale tady možná. No potom ho dozdáme sem. Aha, on tu padá, on je tu někde pohoděný. Aha, tak tu se spavnují spidery. No tak ty spidery tím pádem musíme zabít. Jo. Tak já tam jdu. Tam máš za ním ještě jedno. Vidím. Zabijeme všechny a aha, další. Jo, wow, to je hustý, jak to je udělaný. To mi se jako líbí, jak je to takhle udělaný do jiné textury, všechno. Hej, ten texture pack, to je fakt, je dobrý, fakt dobrý. Tak, já mám jeden Alien Silk, no. Já mám 8. Nice. Další. Za tebou? Nice, to nám stačí být batu, to bude rýchlo. Výborně. Good. Mám jich 9, ty máš kolik? 2, ne 5 už mám, aha. Nice, výborně. Co to nepadlo? Další, prosím. To se mi líbí, to se mi líbí. Ještě někdo, někde, ne? Tady další. Oni jsou celkem rozpídovaný ty psi. No, jestli to nejsou takový, no, a našel jsem prostýho. Jo? Jo, ale nic není. Mám už 8, kolik potřebujem? 20, já mám 11, čiže už tohto posledno zabijem, mám. Mám hotovo? Jo. Tak jo, tak jdeme zpátky a jdeme to odevzdat, aspoň můžeme jít doma zpátky domů. To bylo nějaký rychlý, ne? To bylo výborně, ale tak ještě boss fight asi pravděpodobně. Jo, pravda, tady máš silk. No, já jsem teď šel už těbe. tak tu, button. No, já jsem zvedavý. Já teď dám do hajzlu a uvidíme. Aj, oh, to je hustý. To vyzerá riadně dobré tohle. Tak jo, boss fight. Ajaj, slime. Tak počkej, pojďme ho zastřelit, do těla. Ne, te, já ho jdu sfákat. Ale to je giga bulku cube. dobrý, aha. Aha, tak je dobrý, asi to nebude.
Ajajajajaj. Já nevím, kde jsou, mě to nechci načíst, dobrý. A není dobré. Simon, porti se. Mně se to nechci načítat, já zamírám. Mně se taky nechtěl načíst. Jejda. Ten seš tam? Hej, hej. Giga Gook, vy toho vydržíte teda. Co, trošku toho vydržej, no. Klasický slimeové, no. Iba ho ostrovuj, to stačí. Počkej, v pohodě. Jo, bat, tím ostrovovaním mám pocit, že mi to ještě věci uberá. Jo? Hej, těch to už dám na rano s tím ostrovovaním. Keď je naplno musí. Pravda. No, toto už je v pohodě, nice. Wow. Ne. Nejde v pohodě? No, jako se zabiješ, ale... Je jich nějak moc? Jo. To se mi moc nelíbí, ježišmá, kolik jich je! Jak, ale by mě zajímalo, jak udělal to, že se udělal takový obří. Hej, ono, asi volá ke komandy, za starým nerozumíme. Ještě tady ten, ještě jeden, všechny jsou? A tam ty ještě. Oh, hoši, vy se před náma schováváte. Good. Pojď sem, nevím. A... Ještě další. Tak, to Good. Máme, myslím. Máme to hotové. A... To by? Drop the heart. Máš srdce? Jo, já už ho mám. Jo, máš. Nice. Tak, dám ho sem. A! Joura. Oh, woo! Nice, výborně. Tak to bylo rychle. Máme hotové, ale já nemám žádnej... Jo, počkej, já mám fragment. Lunar fragment mám, nice. Nice, a teraz ještě... Armor key. Jsou to 4 stage a teraz ještě mám poslední z druhej. Aha. A počkej, já tady mám ještě teda armor key, který bys můžeme použít. Jo, jeden můžu dát na Packed Ice. To je Titan. A druhý můžu použít na Endstone. Ten můžu používat sem. Oh, Deus Day. Galactic Blade a Ice Sickle. Na Simon. Pohodě, už mám. OK. Co je z toho lepší, by mě zajímalo? 6 attack damage. No hen to má... Ice Sickle. No hej, akorát hen to má aspoň fire aspect, čiže to jich zapálíš a potom to pre... Jdeš na to druhé. To je pravda, no, to máš pravdu. No, tak... To je fajn. To by šlo, tak jo. Počkej, ukáž, když tě mám. No. Takže takhle si myslel? Okej, no nicméně lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo, že bychom mohli právě skončit asi tady takhle. Příště se podíváme do té frostové a pak se koukneme teda tady sem do těch dvou, což bude už docela zajímavý. To už budou asi nějaký ty boss battle velký, to je nějaký peklo ty kráso, aha. No ty kráso to dopadne. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu a zase, nazdar, čus!